si myslím, že jde o problém závažný, kterým se rada bude zabývat. Chce někdo z členů rady se nějak vyjádřit? Prosím? Já jsem rád, že to tady je předloženo, a jsem rád, že se tomu budeme věnovat, protože samozřejmě to je prostě věc, která je hodná řešení. No, já teda předešlu, že si myslím, že ta prezentace není vědecké dílo a těžko se lze odkazovat na případné prameny, ale byla bych ráda, kdyby nám paní ředitelka vysvětlila, jak se mohla taková věc stát. Děkuji. Já jsem samozřejmě už několikrát i v médiích uváděla, že skutečně tu koncepci jsem psala sama, na tom trvám. A znovu uvádím, že jsem ji zpracovávala zhruba 2 měsíce. A při tom zpracovávání veškerých těch údajů a informací jsem samozřejmě čerpala ze všech možných zdrojů, které jsem prostě našla. Pomáhali mi, konzultovala jsem s řadou lidí, protože nejsem historik, nicméně chtěla jsem, aby ta nabídka projektová byla co nejširší. Měla jsem toho hromadu poznámek, prostě štos různých výpisků a tak dál. Myslím si, že pokud se stalo, že jsem ocitovala nějakou větičku nebo věty, prostě, které mi přišly pregnantní jako vyjádření toho, co to téma má obsahovat. A upřímně řečeno domnívám se, že by bylo plným nesmyslem, kdybych přepisovala jiným způsobem něco, co mi připadalo naprosto 100% geniálně definující to, co tam má být. Tak bych prostě, jako, připadá mi to nesmyslné. Takže jestli se pan Blažek domnívá, že prostě jsem neměla toto použít, tak se myslím, že můžu omluvit, ale domnívám se, že ta prezentace není ani umělecké dílo, ani vědecké dílo, byla to prezentace určená pro veřejnou prezentaci, respektive prezentaci před radou a v podstatě umístěna na těch internetových stránkách byla pouze z toho důvodu, že si to vyžádaly média. Neměla být ani jako pro otištění. Jako nedomnívám se, že je možno to definovat jako plagiát. No já nevím, že jak když dáme tomu slovo, tak to začnou mluvit všichni jednou. No, tak Děkuji, paní předsedkyně, že jste mi udělila slovo. Já bych jenom zrekapituloval, že jsem se vlastně dozvěděl, že ta koncepce je na tom webu. My jsme se spolu setkali, když Daniel Herman ucházel z ústavu a pořádal ráno takovou rozlučku se zaměstnanci a tam já jsem si tě otázal, jak je možné, že se ředitelem stal někdo bez jakékoliv veřejné diskuze o projektu jeho, jak je možné, že nebylo žádné výběrové řízení a zeptal jsem se i na nějaké další věci a vlastně ujistila, že ta koncepce všechno vysvětlí. Já jsem otevřel tu koncepci jsem našel řadu fotografií, mezi nimi 3 svoje fotografie, teda fotografie, na kterých jsem zachycen při těch akcích z Varšavy. Ty jsi říkala, že dlouhodobě spolupracuješ jako záznamu při tom jednání s odborníky z ústů, konkrétně si uvedla mé jméno. Potom jsem jel dál a zjistil jsem, že tam na té stránce je skutečně nikoliv prostě nějaká jedna větička, ale v podstatě téměř celá stránka obsaná. Já to považuji za nepřijatelné. Myslím si, že vědecká práce je založená na otevřenosti, kritice a diskuzi, že není možné prostě stát se předsedkyním, teda šéfem ústavu na základě koncepce, která vznikla takovým způsobem, jak si popsala. To znamená, že si vezmu cokoliv, prostě, co mám po ruce a opíšu, protože to je geniálně napsané. Nechápu, jak je možné, že přestože že jsme se znali, si vůbec ani se nezeptala, prostě, jestli to teda můžeš obsat nebo nemůžeš. Nechápu to prostě, jo. Vnímám to prostě jako nedostatek buď znalostí o tom, jakým způsobem funguje vědecké prostředí, anebo to svíčí prostě o něčem, o čem ani spekulovat nechci. Jo. A poslední chtěl bych říct, že si vážím
vážím toho, že se mi omlouváš, považuji to prostě za samozřejmě projekt toho, že přiznáváš chybu, prostě, která se odehrála. Já doufám, že to je nějaký začátek, nějaký sebereflexe toho, co se tady odehrává prostě za posledních nějakých 14 dnů. A pevně věřím prostě, že výsledkem i tady té kauzy, kterou samozřejmě ještě stále nevnímám jako uzavřenou, čekám na vaše rozhodnutí a na to, jak se k tomu postavíte jako rada, protože zatím mám vyjádření paní ředitelky. Bych byl rád, aby prostě ředitel byl vybírán stejně jako je to v Polsku například v souvislosti s ústavem národní paměti, aby byl vybírán kvalitním výběrovým řízením. Přijde mi to standardní třeba 20 let po pádu diktatury. Ještě bych měl poslední jako informaci, která je důležitá. Ta informace se spočívá v tom, o jaký typ dokumentů jde, tady nejde o žádný veřejně přístupný dokument. Můžu mluvit, o veřejně přístupný dokument, jedná se o návrh grantového projektu, který jsem zpracovával pro Ústav pro soudové dějiny pro vědeckou radu. Moment, jo, já jsem neřekl v tom dopise, jsem nedopověděl, co se s tím projektem stalo. Ten projekt prostě nakonec byl odložen, protože jsme dávali 2 projekty s Tomášem Dujínkem a tento odešel a nebyl nikdy publikován. Jo, takže myslím si, že to svědčí prostě nejenom o tom, že ta koncepce vznikla podivným způsobem, prostě, ale že to není úplně takový ten klasický plagiát, že se tomu něco z knihovny a něco opíšu, co už je publikováno jako geniální dílo. A byl bych rád, jestli by bylo tedy možné, aby paní ředitelka se mi omluvila, ne, že se může omluvit, ale že se mi omluví tedy a že vy rozhodnete nějakým způsobem a byl bych rád, aby to bylo písemně. Děkuju pěkně. Já jsem prostě řekla svůj názor, já se omlouvám, pokud prostě se cítí pan doktor poškozen nebo nějak prostě nesouhlasí s tím, ale jak říkám znova, použila jsem informace, které jsem získala ze všech možných zdrojů a připadá mi jako poněkud i zvláštní, že když jsem se snažila, aby se historici z ústavu v těch projektech co nejvíce našli, aby tam opravdu dělali věci, které chtějí dělat, tak nevím, že se prostě pan doktor zlobí, no, ale... Když někdo něco sebere... Já bych opravdu prosila veřejnost, aby nechala jednat. Docela. Já jenom poslední věc, tady nechávám jako pro veřejnost prostě k dispozici, o co se jedná, odcházím. Děkuju. Dobře, tak já... A budu samozřejmě očekávat nějaký písemnou odpověď. Jak bychom slyšeli, ano. Já bych tedy navrhovala usnesení, omluvu, myslím, jsme všichni slyšeli. Já bych navrhovala usnesení, že mě rada pověří, abych panu doktoru Blažkovi napsala dopis ve smyslu tohoto jednání, protože se vyjádříme dokonce písemně. A aby rada doporučila ředitelce ÚSTRu, aby se pokusila pana doktora Blažka zapojit do konkretizace koncepce ÚSTRu do práce.